Ahoj, broučkové! Tenhle rok jsme pro vás natočili nový film s názvem Pojď si hrát. Kromě poutavého příběhu na něm naleznete i 13 nových písniček. Tak se pojďte podívat na ukázku. Slyšeli jsme, že dneska budete spát ve školce, je to pravda? Jo! Tak si radši zaspíváme, co vy na to? Jo! Skákal pes přes oves, přes zelenou louku. Šel za ním myslivec, péro na klobouku. Kočka leze dírou, bez oknem, nebude-li pršet, nezmoknem, nebude-li pršet, nezmoknem. Ježíška k táboru, nese pytel zázvoru, ježek za ní pospíchá, že jí pytel rozpíchá. Když jsi šťastný, zvolej hola hej, hola hej, když jsi šťastný, zvolej hola hej. Pozhasínáme a dobrou noc, ano. Dobrou noc. Dobrou noc. Štístko, povíš nám tu pohádku? Bylo nebylo. Jednoho dne k večeru, kdy se schylovalo k obrovské bouřce, se do svého zámku vracel princ. Byl smutný, protože už dlouho hledal princeznu, se kterou by našel štěstí a kterou by si mohl vzít za ženu. Vím, že jednou jak jsi, a budeme na věky spolu, dobré i zlé. Po té noci plné rázku, její krásou oboje, já své princezně na hrášku zaspívám je. La la la, la la la. Taneční i poučné písničky a pohádky, to vše naleznete v našem novém filmu Pojď si hrát. Se přece neplete pořta. Já znám jednu popletu a ty možná budeš znát taky, Poupěnko. Ty jsi leta, popleta, poplete nás si od léta, pleteš páté přes deváté a to nás máte. Já jsem loleta, popleta, poplete nás jsem od léta, pletu páté přes deváté, na mě neváte. Broučkové, jste velmi stateční a za to si zasloužíte odměnu. Půjdeme na výlet. To taky, ale hádejte dál. Budeme si jenom hrát? Přihořívá, přihořívá. Dneska se nic nedělá. No paráda, uhodli jste to. Protože si uděláme pyžamový den. Dneska polovám a nic nedělám. Celý den si pyžamu jen užívám. Já dneska polovám a tak nic nedělám. Na gauči to prospěje i vám. Řekni říčky, řekněte mi, jak se mluví v řecké zemi. Budu-li znát řecky řeka, potěším řečtinou řeka. Řeky říčky, řekněte mi, kolik je vás v řecké zemi. Až se žádně sečtou řeky, přepavíme všechny řeky. Skáčeme, skáčeme. Snílkové nás ještě žijí, ale musí to být hned.
Film Pojď si hrát najdete online na stránkách kukino.tv. A nebo jako DVD na našich koncertech nebo na našich stránkách štístkoapoupienka.cz. Těšíme se na vás, až se uvidíme na naše představení. Ahoj!